Udržitelný rozvoj má tři základní pilíře. Ekonomický, environmentální a sociální. Ve zkratce se o něm dá říci, že jde o snahu naplnit naše potřeby bez toho, abychom ohrozili budoucí generace. Pokud totiž nešlápneme na brzdu, hrozí, že budoucím generacím předáme svět, ve kterém nepůjde žít. Hory odpadu, vydrancované přírodní zdroje, nadále zhoršující se klima. Pojďme to změnit. Jak? Třeba tím, že začneme více využívat udržitelné produkty. Ty jsou vyrobeny v souladu s principy cirkulární ekonomiky, kdy je po celou dobu životního cyklu jednotlivých produktů myšleno na jedno – mít co nejmenší dopad na životní prostředí. Produkty a služby šetrné k přírodě zaručeně poznáte tak, že se prezentují důvěryhodnou ekoznačkou.